Takže vás zdravím lidi u dalšího videa, tentokrát z nové hry. Křížek. Z nové hry Zoom, jmenuje se Zombie Tsunami. Tak jdeme na to. Play. Tak. Co tam je za ptačka nad náma mozkovýho. Penízky. Dáme si zvuk. Ne, vypnu zvuk, abyste mě lépe slyšeli. Tak, je mozečky. A to je dobrý ptáček. Hází nám mozečky, abychom měli více mozečků. A dostali se rychleji do dalšího levelu. Jako vždycky, kámo. Jo, tak to bylo jenom o fouzi, jinak... Ne, já to přeskočil, to je... Rushmore. Jo, tady jsou v Americe, to je v Americe. A jsou tam vykutaný takový to obličeje, jakože amerických prezidentů. To je super. A hopla. Ty miny to někde to, ale někde ne. Mňam. Zničím tě, tebe taky, tebe bohužel ne. S tímhle sebíráte všechny penízky. Na perfect. Mňam. To bylo fousek. O velký, malý fousek. Tak, popelnice, z toho dostanete peníze nebo člověka, kterého můžete sníst kruci, já mám jenom 2. Ten na nic, nebo víte, co je ještě super za to vylepšení, co tam máte. Buď takový ti golden něco, teďka nevím, jak se jmenujou, ale jsou to takový ti rugbysti. No, kde s nimi odboucháváte miny, nebo ninjové. Co teď zase Dragon, ten je taky dobrý. Není nejlepší, ale dobrý je. Protože může lít do prčic. No. Takže tohle. Tak, OK. Ne. Jo, co pak je v marketu? Kolik mám ty vogo, já už mám tolik. To mám. Bliky. Co pak je za ty? To mám za ty, můžu mít tohle, nevím, co to je. Za kolik? Za 1000. Pohoda, co to je vůbec? To jsou... Back. Play. To jsou také super reperské čepky. A zase mi, že chodí pomalejc. Jo, vlastně ono to zrychluje. No, to, ptali jste se mi, kdy bude nové video. Jsem teďka nemohl natáčet, protože jsem byl musel jsem hlídat bratrance. No, tak a teď natáčím nové video. Vyjde nejspíš ještě dnes. Tak teď jdeme zabíjet lidi. Jo, perfekt. Aha. Popelnička. Tak z toho nebyl člověk. Los Angeles, Hollywood. Classic Entertainment uvádí. Hopla, šup. Penízky, penízky. Další penízky na perfekt. Hopla. O tu jednu. Hop. To prčic. Co pak to máme něco dobrýho? Jo, ti jsou do quarterbacki, ti zničí všechno, ale moc neskákaj. No. Tak. A tak. Bum. Quarterback. Protože na sobě mají tu zbroj, takže... A zase Rushmore. No, děkuji vám za vaši obrovskou podporu z Hungry Shark. Opravdu vám děkuju. No, tak
jsem vám natočil další video. Ne, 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 je dva, ne, krucifix, zase jenom dva, něco dobrýho, tsunami, nebo ta tsunami je dobrá. Jo, pokud něco slyšíte v pozadí, jak se vám omlouvám, protože mám kasetu, většině pouští rádio. No. Tak. Ne, já umřel do prčic. Buliky. Tak, to už by se mohl naplnit skara. No, 31 mozků, ty vogo, jenom raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ty vogo. Tak. Ne, to nemůžeš brát tou čapkou. Tak. Tak, jo. Já teď začnu mluvit trošičku více na hlas, protože ten Olda mi napsal, že toho minulého videa jsem mluvil trošičku potišejc. Já vím. No, tak teď mluvím trošku více na hlas. Aha, jo, to je v celku dobrý. Dávám vám to další ty zombíky. Tak, hopla. Aham, mňam. Aham, mňam. Aham. Jeďte. Aham. Tebe zničím. Ne? A karuci. Ne, nebo. Nemám to rád. Aham, človíček. Ne. Jo. Ty vogo, jo, dobré. Aha. Ne, nebouchej, ty vogo. Jo, co? Ninja, ti jsou celkem, oni skáčou lépe. Takhle a šumí. Ne, to zničíte. A bomby, vidíte, šumíkají. Ne, jako pokud to... Ne. Ne. Shit. No. Počkejte. No, pardon za střih. Co pak to tu je? Teda jagin a... Jo, to si beru. A dám tohle. OK. Tak. A jagin. Mi volal kamoš. Tak, přeskočíme. Pojďte ke mně, penízky. Hop. Oni jsou také větší. Bum. Ham. Tak, ham. Tak, další penízky. Tak, ham. Hopla. Kruciš, ne? Je aspoň, že to jsou ty velké penízky. Co pak to tu máme? UFO. Tak, ham. Tak. A ham. Ozo.
kluci, no, tak pokud pod tímhle videem budou, nevím, dalších 5 lajků, tak vám budu velmi vděčný. A pokud třeba bude nějaký zase odběr, tak to natočím další video, třeba z toho, nebo co mi napíšete, tak to natočím. A o víkendu se pokusím natočit, co dělám o víkendu. Jo, no, tak pro dnešek to bude asi všechno, tak čau čau.